Takže vážené dámy, vážení pánové, milé děti především, dovolte mi vás přivítat na vernisáži výstavy Děti a zdravotnická záchranná služba Olomouckého kraje, kdy kolem sebe máme vaše krásné obrázky. Dovolte mi přivítat mezi námi ředitele zdravotnické záchranné služby Olomouckého kraje, pana Petra Hubáčka, dále prvního náměstka hejtmana Olomouckého kraje, pana Michaela Fischera. Dobrý den, milé děti, vítáme vás v Olomouci, přijeli jste za námi z Hluboček a účelem dnešní tady toho našeho setkání je vlastně prezentace vašich výkresů. A našeho vrtníka. Já jsem bych chtěl před přes mikrofon, děcka, namalovali jste to hrozně hezky. A já se vás zeptám, až vyrostete, kdo chcete pracovat u záchranky? Že by nám určitě ráda něco řekla paní ředitelka základní školy Hlubočky, paní Libuše Balášová, tak prosím. Děkujeme za krásné přivítání a za to, že jste nám umožnili prezentovat práci našich dětí. Je pravda ta, že se strašně moc snažili a že se jim to opravdu podařilo. A určitě děkujeme i za to, že více pronikneme do zákulisí záchranné služby a budeme trošku vědět víc než i všichni ostatní. Takže děkujeme i za tu příležitost, kterou jste nám dali. Mám správnou informací, že mají děti připravené pro nás nějaké vystoupení, tak možná můžeme odstartovat. Základní Hlubočky Dukla, jsem ze 4. třídy a maloval jsem tady to
auto, protože jsem ho jednou viděl v akci. Jmenuji se Fana a namalovala jsem to já. Jmenuji Kristýna Holubová a namalovala jsem tenhle obrázek, protože mě připomnělo, jak jsme byli v tom vrtulníku. Thank you.